Remers tvrdý voskový olej Premium, ideální na dřevěné nebo korkové podlahy, stejně tak na schody, anebo na nábytek v interiéru. Na povrchu vznikne ochranný film, který je matný. My si nyní pojďme ukázat, co musíme udělat proto, aby vše dopadlo tak, jak má. Připravili jsme si pro vás tak ukázku aplikace tvrdého voskového oleje, podlahu už máme připravenou, zbroušenou, následně olej musíme důkladně promíchat. Olej je potřeba důkladně promíchat, aby došlo ke smíchání jednotlivých částic a hlavně rozmíchání pigmentu, který je usazený ve spodní části plechovky. Aplikaci oleje je možné provádět štětcem, válečkem, popřípadě houbičkou, samozřejmě v ideálním množství, tak, aby na povrchu daného dřeva nevznikala příliš velká vrstva. Nátěr jsme nechali nasáknout do dřeva a zhruba po 20 minutách musíme přebytečný materiál pořádně setřít. Stíráme důkladně krouživými pohyby, a to na všech místech. My jsme nanesli první vrstvu, setřeli ji a 24 hodin teď musí schnout. V případě, že budete s odstínem spokojeni, nemusíte druhou vrstvu nanášet, ale stejně tak můžete, to už je jen na vás. My vám potřebujeme pouze sdělit to, že si musíte uvědomit, že na každém dřevě bude daný odstín vypadat jinak. Tady se například můžete podívat, jak vypadá vzorkovník ve smrku, v dubu anebo v buku. Pro ty, kteří by chtěli vyzkoušet něco jiného, můžeme nabídnout i některou ze šedých variant, po případě Eko tvrdý voskový olej.